večer, vážení přátelé. Dovolte, abych vás pozdravil a přivítal na vystoupení Čechova prozatímně osvouzeného divadla tady u vás, kde jsme. Prosím vás, to víte, že vím dobře, kde jsme. Takovej blbec zase nejsem, ale chtěl jsem dělat legraci hned od první minuty. Proto jsem nasadil laťku humoru takhle vysoko. Šárko, kvítečku, lásko moje milovaná. Tak Ctirade, drahošku, ani nevíš, jak se mi po tobě stýskalo. Mě taky, Šárko, mě taky. Pojď, budeme běhat do březového háje. Co, zase běhat do háje? Teď jsme tam běhali včera. Já mám lepší nápad. Pojď, dej mi hubičku. Fuj, hubičku. Vždyť ještě nejsme svoji. A potom mohla bys mít miminko. To je ale pitomost. To nic. Já se kouknu do análu. A už něco vymyslím. Něco se na nás chystá. Cítím to v kříži a mám z toho strach. Strach? Prosím tě, Vlasti, z čeho máš strach? Vždyť je to docela prýma už, aby tady byli.